Takže, ahoj Šimčo. Ahoj táto. Šimoku, dneska máme 28. května, je poměrně větrný den, takže snad nám budete trošku, aspoň trošku rozumět. A my jsme na naší další cestě na východ. Jo. Až, Šimonku, my jsme se octli ve stanici Svatý Jur. Nebo my možná po slovensku Svatý správně. Tamhle za náma už je takové trošičku napůl opuštěné nádraží. My máme cestu na Slovensko, tím pádem se samozřejmě chystá zase nějaký točení vlaku, je to tak? Ale jo. Můžu říct, kam jedem. Co bych udělal kvůli vtip? Tak jo. My jedeme do Newcastle. A schválně, jestli někdo přijde na to, kam jedeme. Tak jo. Já můžu dneska dělat vtipy, takže je to dobrý. Tak, a my jsme tuhle tu zastávečku tady na cestě udělali proto, že si jednak chceme trošičku odpočinout z auta a jednak proto, že přišla veliká chvíle, Šimonku, a ty řekni, co máme na srdci? Že točíme tady pozvánku na Shorts Tras. Neuvěřitelné. Konečně jste se dočkali. Konečně jsme se my všichni dočkali, Šimonku. No, my všichni, ale hlavně vy, tak. Ve který si pořád píšete, kdy bude Shorts Tras. Tak Shorts Tras teda bude. Samozřejmě za chviličku řeknu kdy a kde. Ale v první řadě chci vám poděkovat za velikánský ohlas a všechny komentáře, které jste nám psali pod tím videem, kde se má konat Shorts Tras. Bylo to opravdu spousta a my jsme se Šimonkem strávili snad hodinu tím, než jsme se tím nějak prokousali. No. Šimčo, ty řekni, jaký byl postup, jak jsme to dělali? No, že jsme si to vlastně sloučili do východních, jižních, západních a východních Čech. Severních? Severních, jižních, západních a východních Čech. A ještě do středních Čech. A do středních Čech a Prahy. A pak jsme vzali ještě Moravu. A do severní a jižní Moravy, tak. A nejvíc hlasů měly vlastně střední Čechy a Praha a východní Čechy. Tak, takže my jsme udělali takovouhle práci, že jsme si to pokusili se takhle setřídit a ty místa nacpat vlastně do různých částí naší republiky a podle toho, kde toho bylo prostě nejvíc, jsme to nějak tak udělali. No. Myslím si, že o něco vyhrála jakoby ty střední Čechy s tou Prahou o chlup, jenže východní Čechy, jak říká Šimča, toho měli taky spoustu a proto jsme se rozhodli, že vlastně bude tak jako trošku nejvíc spravedlivý, aby jsme to dali někam na střed mezi naše takové dvě velikánské města, Prahu a Ostravu, aby to bylo taky na půl cesty. Kde se mimochodem konalo mistrovství světa v ledním hokeji. Šimča fandí jako blázen, ale dobře to všechno dopadlo, takže i touto cestou klukům gratulujeme za to, co předvedli a jaký to bylo krásný. No, my jsme vybrali teda místo, Šimonku, ty jsme řekli jak, a vybrali jsme místo, které se jmenuje, Šimi, zvládneš to říct? Jo, Dobříkov u Chocně. Dobříkov u Chocně. Vybrali jsme to proto, protože vlastně je to tak jakoby na půlku té cesty. Podle mapy je to zastávečka, kde skoro nic není. Je to kousíček od Chocně, asi dvě stanice tuším, že? Jo. Je tam rovinka. Přejezd. A je tam přejezd. Takže rovinka prostě a přejezd a žádný domy, to je nejlepší kombinace. Takový trošičko opuštěný místo, které by nám mohlo naprosto vyhovovat v tom, čemu se tam budeme věnovat. Jo. Tak, takže to je, ještě jednou zopakuju, Dobříkov u Chocně. Vybrali jsme termín 8. června. Teď nám tady okolo nás projíždí Jánošík. Který se jmenuje Jánošík. Co, ale čekaj, se jmenuje Jánošík. Takže ještě jednou. 8. června. My pojedeme z našich oblíbených Dobříchovic někdy okolo 8 hodiny ráno. A měli bychom Chocni tam dorazit zhruba ve 10:45. Ano, do Chocně dojedeme nejspíš slováckým expresem a pak se vrátíme dvě staničky osobákem do toho Dobříkova. Jo. Takže, Šimčo, nezapomněli jsme na nic? Já myslím, že ne. Ne. Takže ještě jednou v krátkosti. 8. června my přijedeme někdy okolo 10:45 do Dobříkova u Chocně. Jako jsem vždycky říkal, je to samozřejmě akce naprosto neorganizovaná, takže každý je tam sám za sebe. My tam nikoho hlídat nebudem, na nikoho dávat pozor nebudem. My si tam budeme prostě šotit a kdo si bude chtít šotit s náma, může tak učinit. Jo. Tamhle lítají dva nádherný čápy, Šimčo. Úplně úžasný. Tak, my tady máme ještě asi půlhodinovou přestávku v tom Svatém Juru. Půlhodinkovou. Takže když pojede něco zajímavého, tak vám to samozřejmě za tuhle upoutávku přiloupneme, no
a budeme se na vás moc těšit. No. Snad se to dopadne dobře, že se tam dostaneme v tu sobotu a společně s váma si to tam užijem na plnou parádu. Jo. Ještě něco Šimoku na sedíčku, člověče, ty šťápy jsou normálně tamhle. On si tam sednul jeden na ten sloup. Krásný. Šimčo, budeme mít se budou kluky. Teda. Kluky mám. Kluci jenom taky nastrát, Šimčo. Jo. A možná tam bude jeden host. No tak to je nějaký Šimčovo překvapení, o tom já vůbec nic nevím. Každopádně nezlobte se, vy, pro který to bude třeba moc daleko. Museli jsme to nějak vybrat a vybrali jsme to prostě tak, aby to bylo co tak nějak jakoby teoreticky nejblíž pro všechny. Mějte se krásně a moc se na vás těšíme. A zatím... Čau. Čau, já to ještě otočím na toho čápa. Je tam někde? Asi jo, tamhle prostě sedí. To je všecko. Čau. Čus. No, jak jsme slíbili, něco se tady ukáže, takže my to natočíme. Ještě mi zastav. Jsme dobře za čárou. No hele, žene se tady okulárník. Hustý. Kde se to vzal? To ani netuším. Něco veze. Možná na Rexákovi. Díky. Díky. No, pán se smál, je to skvělé. My se hned podíváme na slovenský grab. Co to bylo za vláček? Jo. Je 17.05. Do půši. Byli v tom lidi do půl šestý, ještě máme čas. No a máme tady no co? No co se to tu zjevilo? Husí. Šimonko! Co? Co to? Elektrická jednotka KIS od výrobce firmy Stadler. Ty to znáš určitě z nějakého svého časopisu? 961 řada. Kámo, já jsem úplně teď zapomněl, co jsem chtěl říct. To předtím... Byl rychlý k Bojnice, je to tak? Z Prievidzi do Bratislavy. Jo. No a Šimičo, co je tohle co za jednotku? No to je teda nějaká novinka. To je novinka na Slovensku, šestivozová vlastně takový FAč, akorát vlastně šestivozový a trošku modernější. No a je to teda takový jakoby rexáček nějaký? No nějaký rexáček, na sebou si měl, že jede do Trenčína. Hustý, no tak to je naše premiérka. No. No pojď na něj. Krásný, ale pěkná souprava, čověče. Houkačky taky docela hezký. Nádhera. No a hned to máme zpátky. Takže je to opravdu Rexák, který jezdí tady mezi Bratislavou. A Trenčínem. Jaj. A teď jede z Trenčína do Bratislavy. No, děkujeme panu Rušňovodičovi, že si počkal, až nás přejel a pak nám to tam poslal. Krásný. Hele, to je teda pěkná souprava, Šimi. Tak a teď mi řekni. Bral bys takovouhle soupravu v Čechách místo Pantera? Bral. Já bych teda člověče řekl, že je to lepší. Třeba na Svitavě, tohle, kdyby tam bylo. Jako nebyli jsme vevnitř samozřejmě, takže nevíme, jak to vypadá vevnitř, jak se v tom sedí. Ale tahle souprava vypadá moc pěkně. Moc pěkně. No to je ten samý na opačnou stranu, Šimčo. Ten rychlík. Ten rychlíček do té Prievidze. A ještě jsme to tady teď rychle se Šimonkem prověřili a Šimča samozřejmě jako veliký znalec mezinárodní železnice opět to věděl. No. Je to teda švýcarská souprava Stadler KIS po slovensky BOSK. Jo. Šimčo, jakou bude mít? Jakou my si mu dáme pracovně přes dívku? Mohla by to jako slovenská pusinka, co ty na to? Tak jeden z mých dalších trapných vtipů. A máme tady Jánošíka, který s nějakým malinkým spožděníčkem se chystá dojet do Bratislavy, zřejmě na hlavní stanici. Ale ten rychlíček, ta Bojnice jezdí... Bojnice, ano. Ta je nejezdí pro mě z hlavní stanice. Myslíš, že ne? Tenhle má Bratislava hlavná stanice? On každopádně... Bratislava, Nové město. Aha, máš pravdu asi. Každopádně on jede tady chvíli jakoby po tom koridoru a pak musí někde odbočit, kde nejmá elektriku. No, takhle nějak bude. Ta bude 100 pro diesel. Ta bude už 100 pro diesel. No tak počkej, když už je tady, koukneme na ní zezadu, on hnedka pojede. Jimmy, ty jsi to prozradil, ten Newcastle.
Taky nech to prozradil. Ale ty jsi na to upozornil. To nevadí. No my prostě jedeme do Nových zámků. Jo. Ale ještě možná i trošičku dál. Tak, posledních 10 minut, třeba ještě něco dorazí. No a máme tady Janošíka. Janošíka do Trnavy. Oni prostě vypadají trošičku jinak, než ty v těch Čechách. No. Co ty myslíš, Jimčo? Jako ty... Nemají tu přední masku takovou nějakou malilinko jinou? Ne, teď už tečka, tenhle jí má pro mě stejnou. Stejnou, ale ono, jak je to prostě jinak namalovaný, tak mi se to zdá jiný. No. A tenhle má taky o ozdérové zámky. Má taky, no. Teďkon odjede a mohla by být možná taková osobková pauza. Něco si objednáváš, Šimonku? Na půl šestou? Na půl šestou možná, jo. Máš něco, jo? Možná. Hele, zkusíme to. Takže linka S 50 tady mezi Bratislavou a Trnavou. A my můžeme ještě samozřejmě doplnit, že jsme o nějakou jednu, dvě, tři, nevím úplně přesně, stanice nad naší oblíbenou, pamatuješ, jaká to byla stanice, Šimonku? Jako jsme tam viděli tu nádhernou nějakou tu diagnostickou nebo pracovní stanici, nebo teda soupravu, nebo co to bylo? Ne. Rača? Ano, Bratislava Rača. Tam jsme se... Nepletu se, vraceli jsme se ze Slovenska a měli jsme tam v Rače takovou malou zastávečku. A nebyla to lamač? Že by to byl lamač. Kámo, tak ty jsi mě teda úplně znejistil. Lamač nebo Rača? Lamač. Ty brďo, no já nevím, každopádně jsme se vraceli už domů a dělali jsme si tam takovou zastávku a viděli jsme tam takovou tu nádhernou žlutou soupravu. Už jsme odcházeli pryč. Bylo to tam, jak jsi šel do toho plecháče, RTI, Slovakia, nebo... Pozor, je to tady, já se tady vykecávám. A je tady ta tvoje objednávka, Šimčo. Jo. No každopádně, jsme na téhle trati, směr Trnava, děkujeme moc. Žilina 363, 088. Slovenský kargo esíčko. Šimčo, máme ještě nějaký kiláčky před sebou, můžeme to dneska ukončit? Ještě ne. Ještě ne, to nebylo ono ještě, to, co máš objednanýho. Potom ještě ne. No tak ještě malou chvilku. Samozřejmě, abyste se ještě hnedka netěšili, tak my máme samozřejmě nějaký další videa ještě připravený. Takže na tohle video potom, který nás, respektive ten vejlet, který nás čeká, zase budete muset si chviličku počkat. Každopádně, krásný náklad. A já něco slyším, ale nevím, co to je. Tak já musím říct, že výjimečně, ale opravdu jenom výjimečně, se stane, že si já něco pamatuju líp než Šimonek. Takže opravdu to byla Vratislava Rača. A teď už je čas na poslední vlak tady ve svatém Juru. A máme tady další náklad. Jo. Takže nezapomeňte na sraz, přijďte se za náma podívat a my se na vás budeme moc a moc těšit. Jo. Šimčo, pozor, že by dvojička. Jo, dvojička. No ne, dvojička esíček. Dnešek ze Slovenska všecko, mějte se krásně. Čau. No a ještě jeden Janošík. Děkujeme moc. A my se, Šimčo. Ale pozor, Šimčali na odjezd. No tak ještě něco málo. Tak jsem musel ještě tady takové jenom za Šimonkem. Jak to tam liká. A my jsme si to dali spolu parádu. Pan Mašinfí, děkujeme moc. Pan Mašinfí je z nás nadšený. Kámo, tak to byl nějaký janošiskovský speciální pozdrav pro Šimovy vlaky. Je to všecko.
Čau.